Ve středu 26. února se po dvouleté rekonstrukci otevřely liberecké lázně, do kterých se přesunula Liberecká oblastní galerie. Stěhování obrazů do nové budovy z Liebigova paláce trvalo celé 2 měsíce a neobešlo se bez přísných bezpečnostních opatření. Stará budova přitom galeristům nevyhovovala. Nové prostory si tak pochvalují. Rekonstrukce těch lázní se nakonec ukázalo jako šťastná volba, protože my tady máme větší plochy pro výstavy a hlavně moderní vybavení a moderní depozitář. Galeristé zvou na stálou expozici nazvanou Na vlnách umění. Výstava se věnuje umění z českých zemí od novověku až po současnost. Návštěvníci také mohou shlédnout výstavu děl ze sbírky mecenáše Heinricha Liebiga. A my jsme poprvé tuhle expozici nebo tuhle sbírku ukázali v celku na jednom místě, tak jak ji Heinrich Liebig sbíral, jak on ji sám prezentoval. Do konce května můžete také navštívit tematickou výstavu, která se věnuje fenoménu plavání. Galerie láká i na výtvarné kurzy pro děti, ale i pro dospělé. V plánu je také interaktivní expozice. Rekonstrukce zchátralých libereckých lázní stála 360 milionů korun. Většinu nákladů uhradila dotace z fondů Evropské unie a část také město Liberec, které budovu lázní předalo libereckému kraji výměnou za starý Liebigův palác. Jaké využití pro něho najde, však zatím není jasné. Viktorie Růžičková, Dětská televize Liberec.